vodní díl. Takže na něho budeme potřebovat nařezat trubice, dva kousky trubice, zhruba nějaké další velikosti, aby jsme si nespálili ruce. Takže řezání skla, aby jsme si mohli probrat. Takže když řešu sklo, tak nůž přiložím ze spoda a palcem z vrchu proti tomu přitlačuji trubici a otáčením trubice udělám vrip. Když mám vrip, tak palce položím kolem vripu, vripem od těla a teď provedu ulomení skla tak, že budu sklo jakoby odtahovat od sebe a jenom mírně lámat. Pokud je vrip udělán dobře, tak bude trubička zlomit lehce. Pokud by tomu tak nebylo, je potřeba ten vrip prohloubit. Takže si uděláme dva stejně dlouhé kusy trubičky zhruba. Tak. Takže máme připraveny tyhle dva kusy trubičky. Takže nejdřív si trubičky nebo konce trubiček otavíme. K tomu použijeme tento sklářský kahán, který má v podstatě dva vstupy pro plyn a dva vstupy pro kyslík. Budeme pracovat na středovém plameni, který je tady obsluhován těmito dvěma středovými kohouty. Takže pustíme si plyn a kyslík do kahanu. První, co zapneme, je plyn a zapálíme si hořák. A seřídíme si velikost plamene asi na takovouhle velikost a přidáme kyslík, tak aby jsme měli výhřevní plamen. Teď můžeme otavit trubičku. To provedeme tak, že konec trubičky vložíme do plamene, ale jenom tak, aby byla v tom plameni jenom hrana té trubičky. Tak. A po vložení do plamene otáčíme trubičkou tak dlouho, dokud se nám hrana neotaví, což poznáme tak, že po vyjmutí z plamene nám ještě lehce sklo svítí. Takže asi takto. To je zcela dostatečné. Takže také otavíme opatrně, abychom se nespálili z druhé strany i druhou stranu trubičky. A to stejné provedeme i u druhé trubičky. Tak a necháme to schladnout. Takže napojení těch trubiček do tvaru té kusu provedeme následovně. V prvním kroku si ucpeme konec jedné trubičky a v prostředku vytvoříme otvor. To uděláme tak, že trubičku nahřejeme. Velmi ostrým plamenem. Uděláme si velice ostrý plamen, bodový, a trubičku v jednom místě nahřejeme a rozfoukneme. Nejdřív si vyfoukneme jenom malou bublinku a tu budeme nahřívat postupně opakovaně, tak aby skla, ta síla toho skla v tom místě byla dostatečná, aby ta stěna nebyla příliš tenká. Také máme naši trubičku. Tak, tady tímhle s tím vlastně dojde k průtavu. Takže tenhle ten střed toho očistíme. Takže ideálně si zhotovíme průtav tak, aby velikost dírky odpovídala průměru trubičky, kterou chceme přitavit. V dalším kroku ucpeme druhou stranu trubičky, takže teď máme ji uzavřenou z obou stran a provedeme natavení druhé trubičky tím, že nahřejeme nejdřív hrany obou dvou kusů a spojíme je dohromady.
Tak pokud je vhodná velikost dírky a natahované trubičky, tak bychom tady neměli mít žádnou netěsnost, kudy by nám unikal vzduch při rozfukování. Takže teď budeme postupně. Takže v další fázi budeme protahovat po obvodu svár postupně a rozfukovat ho, tak aby se nám sklo spojilo. Je potřeba sklo rozfukovat tak, aby se nám tady nedělala nějaké rozšíření, ale aby nám zůstaly průměry trubiček přibližně stejné. Takže takto postupujeme, až je celý kus protaven a v závěrečné fázi srovnáme trubičky tak, aby byly na sebe kolmé. Takže nahřejeme celý kus po obvodu. A srovnáme. A necháme schladnout. Necháme vychladit v plamení čadivem. Vychlazení poznáme tak, že se nám na kuse začíná jí usazovat saze. Tak, necháme schladnout. Takže po vychlazení máme hotový v podstatě té kus a teď nyní provedeme zakrácení ramen, tak abychom získali zhruba takovýhle kratší kus. Takže podobně jak řežeme trubičku, tak zkrátíme ramena. Nám to nejde, můžeme provést puknutí, ale to půjde. Takže postupně takhle zkrátíme všechna tři ramena. Lomení můžeme provést také opuknutím. Na to budeme potřebovat nějakou odpadní trubičku, kterou si nahřejeme a rozejhavené sklo přiložíme na provedený řez. Tím dojde trošku v trubičce a odlomení. Nakonec ramena otavíme. Na otavení třetího ramena musíme nechat kus schladnout. Takže po schladnutí těchto ramen otavíme poslední rameno.
A tím máme T kus vyrobený.